Udělal to parádě Pojcinu. Je to gól! He's got plenty of pace, Pavolski. And can he find the finish? Ty to chtělo přihrát Karlovi do běhu. Ty to chtělo o chviličku dřív. Heinz. Dobrý den. Už jsme se domnívali, že si od tématu COVID chvíli odpočineme, ale nikoli. Koronavirus totiž tentokrát důrazně zaklepal na reprezentační vrátka a je to téma jako hrom. Vítejte u nového dílu Football Focus podcastu. Kromě viru v národním týmu nevynecháme ani utkání se Slovenskem a Skotskem v Lize národů a podíváme se na situaci v Dukle a favority druhé ligy. A jelikož Pavel Jahoda si odjel na horskou chatu, tak tu dnes vítám videoanalytika pražské Dukly Jurie Dynaburského. Ahoj. Zdravím všechny posluchače. Z webu Seznam zprávy k nám dorazil jeho šéf-reportér Luděk Mádl. Ahoj. Ahoj. A barvy tradiční sestavy hájí Karel Herring z magazínu Football Club. Ahoj. Ahoj. A od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Teď už pojďme k nejvýraznějšímu tématu posledních dní, tedy koronaviru v českém národním týmu. Zažili jste někdy něco, co by se takovému chaosu, jaký provázel tenhle sraz, alespoň částečně přibližovalo, Karle? No asi ne, že? Protože ta situace je výjimečná. Já jsem tak rychle se snažil projet, co v minulosti, a jenom si vzpomínám, že jsme měli ve Football Clubu, myslím v třetím čísle, článek o Argentině, která vytvořila jako rezervní tým, protože aby se připravoval na zápas v Bolivii, která má specifické podmínky, akorát na ten tým tam potom zapomněli, nechali ho tam bez prostředků, takže oni jezdili a hráli jenom za jídlo a zkoušeli si sehnat letenky zpátky, jo? Nebo vydělat na letenky zpátky. Ale to jsem jako odbočil. Nezažil jsem něco takového, ale pokud bych to postavil do roviny reprezentace versus kluby, což samozřejmě v téhle fázi to tak bylo, tak a ten boj, prostě jak existuje, tak mě jenom napadlo samozřejmě, vidět to úplně jiný případ, ale z poslední doby, kdy vlastně proběhl takový boj, tak to byla Španělsko, že jo, kdy Real Madrid prostě před mistrovstvím světa si vzal trenéra, že jo, kterého pak vedení španělské asociace odvolalo. Chci tím říct, jenom samozřejmě ta situace se v tomhle nepodobá, ale chci tím říct, že nikdy, když dojde tady k tomu střetu, tak to není ani prospěšné ani pro jednu stranu, a to jsme viděli i v tom případě Španělska. Doufám, že prostě tady tím srazem, který byl opravdu specifický i proto, že se blíží ty předkola, ta předkola rozhodující, v říjnu už to bude jiné, tak doufám, že už něco podobného prostě nezažijeme. V našem fotbale nastala taková situace, kdy se vlastně škrtnul celý reprezentační tým po mistrovství světa 1970 v Mexiku, kdy dostali vlastně všichni hráči a členové realizačního týmu roční distanc kvůli aféře Puma Adidas, byli nařčeni, že tam nějak šeftařili prostě s kopačkama. A potom si vybavuju, jak zmínil teda Karel, spory vlastně asociace versus kluby, tak byl velký problém před olympijskými hrami v 2000, kdy se to vlastně taky hrálo v termínu, který kolidoval s kvalifikacemi Ligy mistrů a tak tam se stanovil na klubový tým nějaký limitovaný počet, asi 3 hráči za klub podle mě mohli jet. No a jak takovýhle případů, které rozhodně se nikdy nestalo, že by se musel reprezentační tým postavit prostě ze dne na den. Jenom doplním, zase tam to opravdu ovlivnilo ten výkon toho českého týmu na olympiádě, prostě tady ty hádky, a bylo to okolo toho hodně zlé krve, jo, včetně jako Karel Brickner tehdy, že trenér, tak to byl celkem pod palbou, ale ty kluby taky nebyly v té fázi, nebyly určitě tak vstřícné. No a i ty hráči, tehdy se to týkalo hodně Marka Heinze, který byl čerstvý v Hamburku, a Jankulovského, ten byl někde v Udine nebo kde, taky měli hrát. Říkali jsme tady prostě první měsíc, tak potřebujeme v tom manšaftu být a si odjet někam na olympiádu. Bylo to hodně nervózní a na tom týmu se to tehdy taky bohužel projevilo, se bojím. Já vzpomínám jednu situaci z úplně jiného prostředí, z ruského fotbalu před 20 lety, kde se stala zase úplně výjimečná událost nebo vlastně před kvalifikačním zápasem, kvůli konfliktu trenera a asi 5 nebo 10 hráčů došlo k úplně celý výměně všech hráčů v reprezentaci, a tím pádem došlo k tomu, že jeden zápas opravdu odehrálo 10 úplně jiných lidí, než předtím bylo plánováno.
protože tam byly hvězdy opravdu evropského formátu, ale samozřejmě nedá se to úplně porovnávat s tou situací. Ještě jsem si vzpomněl jeden zápas mezistátní, na Bazilech se to ještě hrálo za trenéra Chovance v srpnovém termínu se Slovinskem. A jsme byli spolu. No je to možný, tehdy se omluvilo asi 20 hráčů, tak tam opravdu hráli fotbalisti, kteří často nenastupovali. Pamatuju si ještě, prohráli tehdy Češi a dával jsem k tomu titulek Poslátaná smečka, nezdolala srečka. Protože Slovince trénoval srečko Katanec. No jsme byli spolu, to si vzpomínám. No? My to asi nepojedeme úplně chronologicky, co se v posledním týdnu všechno událo, ale pojďme si nejdříve připomenout, co zaznělo po pátečním utkání se Slovenskem od mluvčího Fačer Michala Jurmana. Reprezentační sraz českého národního týmu se rozpouští i hned po vítězném utkání na Slovensku. Důvodem je rozhodnutí hygieničky Marešové, která byla přidělena po prvním pozitivním případě české reprezentaci. Z dnešní komunikace paní Marešové s panem předsedou fotbalové asociace Martinem Malíkem vyplynulo, tedy po tom pátečním testu, druhém pozitivním testu, vyplynula obava, že by se koronavirus mohl šířit dále v týmu a z tohoto důvodu tedy reprezentační sraz v tuto chvíli končí a pondělní utkání proti Skotsku se v tom řádném termínu neodehraje. Kdo podle vás ten původní sraz v pátek po vítězství 3-1 nad Slováky vlastně reálně rozpustil, Luďku? Opravdu to byli hygienici, anebo spíš tlak Slávie, Plzně a Sparty na vedení fotbalové asociace, anebo obé? Tak papírově s razítkem, co v podstatě udělala teda paní hygienička. No ale určitě to proběhlo v nějaké atmosféře, kde probíhaly teda nějaké obrovské tlaky opravdu celý týden. Já si myslím, že vůbec není tajemstvím, že jak Slávie, tak Sparta, tak Plzeň byly vlastně od toho prvního pozitivního testu Masera ve stavu hluboké nepříčetnosti. Vlastně tam byly tlaky na to, aby ty hráče stáhli vlastně co nejdřív. Slávie vlastně dosáhla toho, že i Ondřej Kolář, u kterého k tomu nebyl žádný úplně reálný důvod, tak vlastně z toho zrazu odstoupil, nebo jak to říct. No a myslím, že se ty tlaky nějakým způsobem stupňovaly. Je to samozřejmě moje hypotéza, teorie, ale myslím si, že nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že když se objevil v pátek druhý pozitivní test u manažera týmu Libora Sionka, takže se ty tlaky bez pochyby vystupňovaly. Dokážu si představit, že ty kluby prostě požadovaly okamžitě všichni hráči, jejich se mají vrátit domů. Takže když to předseda Malík s paní hygieničkou Marešovou po telefonu konzultovali, tak jako nechci mu lézt do hlavy, ale dokážu si představit, že se pan Malík k tomu té variantě rozpustit ten sraz asi úplně nevzpěčoval, protože prostě je to prostě snazší říct veřejnosti, že to rozpustila hygienička, než veřejnosti sdělovat, no tak odjeli nám hráči tady tři týmů, tak nevíme, co si s tím počít. Myslím si, že z toho prvního prohlášení jasně vyplývá, že Fatscher vlastně odpískal ten zápas pondělní se Skotskem, že vlastně nepočítali s tím, že se bude hrát, mysleli si, že to půjde odložit. Co jsem slyšel, tak prostě v sobotu po ránu zjistili od UEFA, že tam nějak s nějakými odklady by byl problém, že by tam byla prostě nějaká šílená pokuta, slyšel jsem až 1 000 000 €, takže najednou museli změnit plán. Jo, já jsem vlastně s Lučkem, nebo on to popsal velmi přesně, aspoň na základě těch informací, které se k člověku jsem obvolával pár, řekněme, zdrojů a ten tlak nejenom na vedení národního týmu, ale i na ty hráče, především co se týká Slávie, tak byl obrovský. Jo. A prostě z jedné strany je pochopitelné ten přístup, postoj, nebo jak to říct, nebo ty obavy Slávie, protože opravdu je čeká z jejich pohledu prostě klíčový dvojzápas. Víc se hraje až ten první zápas někde 22-23, že jo? Ale prostě já to vidím tak, že opravdu Jaroslav Tvrdík rozehrál hru, přidali se další, nebo nevím, jak přesně, jaká byla role Sparty a Plzeň, ale prostě nejvíc nejviditelnější byl v tomhle Jaroslav Tvrdík, takže rozehrál hru a dopadlo to takhle. Já prostě mě to mrzí v tom, že viděli jste i z reakcí hráčů,
a to k tomu se asi ještě dostaneme, prostě jak to oni vnímají, protože oni si to mezi sebou řeknou, že jo? Oni vědí, kdo, jak tohle to, a z těch reakcí to bylo jasný. A možná předběhnu nějakou otázku, prostě, ale ten jo, ještě jednu jsem chtěl věc říct, samozřejmě si kritizoval Fatscher, nevím přesně, nebo oni se brání tomu pochybení, jediný, co jako přiznali, že mohli toho Masera a tak dále ještě protestovat. Ještě později v souvislosti s tím, že by měli víkend, kdy byli mezi lidma, ale víme, jako Slavia taky měla svoje případy, že jo, tam taky zrušila soustředění. Taky asi teda, a věřím, že jeli podle nějakých protokolů, ale taky potom až následně zpřísnili. Jo? Takže Fatscher zachoval se tak, jak se zachoval, zpřísnil to. Oni byli hráči do prvního zápasu, myslím, byli, nebo všichni byli čtyřikrát testováni. Co vím, tak i z UEFA se divili, proč tak často. A jenom přeskočím k Francii, kde je čerstvý případ Kyliana Mbappého, který vlastně byl v pondělí, po tréninku mu to oznámili, poslali ho pryč od týmu. Tým ještě hrál se Švédskem, dal gól. Ano, bude hrát normálně tým dneska s Chorvatskem, nebo aspoň nemám informace o tom, že by se to odložilo. A v článku, který jsem četl, tak ten tým dodržel čistě jenom, nebo francouzský národní tým dodržel čistě jenom protokol, kterým dala UEFA. To znamená, že byli před Strazem, minulou středu a teď v pondělí. Jo, to znamená jenom třikrát za mnohem za delší časové období. Takže nechci úplně jako smazávat nebo nějaký pochybení nebo tohle s Fatscherem, ale když to porovnám zase i s většími týmy a když vidím, že prostě Francie to v klidu může hrát a má hráče pozitivního a může hrát, tak se pak zase musíme vrátit k tomu, o čem mluvil Luděk. Jo? To znamená o těch tlacích prostě na to, aby se to neodehrálo. Slovensko hrálo proti českému týmu, kde měli podezření a odletěl do Izraele, která je země prostě ve velmi jako svízelné situaci, co se týká koronaviru. Jsou tam karantény, dostali výjimky. Normální smrtelníci musí všichni do karantény tak, po návratu z Izraele. A takže jo, v tom je pro mě ten největší rozpor, že tady byl evidentní tlak na to, pojďme to ukončit. Víc než tlak na to, pojďme to normálně odehrát, dohrát. Jo, souhlasím, kluci ho popsali docela přesně. Co vím, tak jednoznačně i ve Viktorii Plzeň panovala stejná atmosféra, protože rozhodně nechtějí riskovat nic, takže dokážu si představit ty tlaky na ty hráče. Jediný, co mě mrzí, to je to, co už zmínil Karel, jsou prostě reakce těch hráčů a dokážu si to představit, dokážu se vžít jako do jejich kůže. Je mi jasný, že když popíšeme situaci v ostatních větších týmech a tak dále a porovnáme to s Českem, tak zjistíme, že v podstatě tohleto řešení nebylo, to není ani to nejhorší, co se mohlo stát, takže tak. Ukazuje tenhle případ, že síla Fatscheru je poměrně malá? No tak zjevně ta vyjednávací pozice prostě nebyla z nejsilnějších. Tam jde o to, že nějaké předpisy prostě UEFA, FIFA dávají těm národním asociacím silnou pozici z hlediska toho, že když ty hráči nominují, tak ty vlastně ty kluby jsou plus minus povinny tam ty hráče uvolnit. S tím teď jsou teda k tomu nová speciální pravidla, že s výjimkou toho, kde by opravdu těm hráčům hrozily karantény, to znamená třeba, co vím, tak Norimberg, když měl pustit Zraláka na slovenský sraz, tak mu jako zásadně vadilo, že by po návratu s Izraelem měl jít jako do karantény, takže tyhle věci se tam jako řešily. Tady je hrozný problém v tom, že to mají různé státy jinak nastavené vůči jiným státům, jo? Že v jiný pozici vůči Izraeli jsou Češi, Slováci, Němci, takže je to opravdu strašlivě složitá situace. Český tým čeká cesta do Izraele v říjnu, do té doby se to může změnit různými způsoby, obávám se, že asi ne k lepšímu. No a obecně platí, že asociace má prostě velmi, teď bych řekl, velmi slabou pozici vůči klubům a to je, já vždycky říkám, že to je jak ve středověku, jak byla postavená prostě síla moc krále, šlechty nebo potom měšťanstva, takže to jsou prostě takové různé stavy, řekněme, fotbalové, no a ta role asociace se teď ukazuje, jako, nebo pozice asociace je velice, velice slabá.
Plánované pondělní utkání se Skotskem se v Olomouci nakonec oproti původním předpokladům odehrálo, byť s náhradním týmem pod taktovkou Davida Holoubka. Rozuměl si, Karle, tomuhle řešení víc, než kdyby došlo ke kontumaci, protože ten odklad toho zápasu byl, jak už naznačil Luděk, prakticky nemožný. No, tam vlastně Luděk už to zmínil, vysvětlil ten základní moment na začátku, že jo, hned v sobotu ráno i anglická a skotská média převzala tu informaci, že se hrát nebude v pondělí, že to Češi odvolali, postěžovali si, že je nikdo neinformoval a tak dále. Pak určitě proběhla nějaký konzultace právě s UEFA a předpokládám, že to byla opravdu ta hrozba té pokuty, že pokud by se to neodehrálo, tak proto se rozhodli, nebo proto svaz zareagoval takhle. No tak bylo to jako hektické, že jo, nejdřív se řešila i varianta, vlastně ne, v sobotu měla hrát U20, jakože bývalá 19, která bude ještě dohrávat svoji kvalifikaci, ale už je brana jako U20, tak vlastně měla hrát se Slovenskem a ten zápas byl odvolaný. Co jsem se bavil s lidma, nebo s kontakty ze Slovenského fotbalového svazu, tak jim bylo právě řečeno, že je to odvoláno, protože někteří, a teď se nevěděl v tu chvíli ještě, kolik těch hráčů bude, jo? Že někteří pojedou na sraz Ačka a budou, protože je možná varianta, že nastoupí tak, aby nehráli dva zápasy ve dvou dnech nebo ve třech dnech, tak proto ten zápas byl odvolaný. To znamená, tam se to opravdu z hodiny na hodinu měnilo, obvolávali se kluby. Vím, že to bylo, někdo mi to popisoval, že to bylo poměrně chaotické, ale zase to si dokážu v téhle situaci jako představit, že nejde vytipovat si 15 nebo 18 men a jenom zavolat, položit a že tam všichni budou za půl dne. Tak hlavně se samozřejmě tam byl limitující faktor a ten velký otazník, který nad tím jako se vznáší, znamená při budování tady toho náhradního týmu, jak to teda bylo nastaveno vůči Spartě Slavii Plzni. Tam se objevila teze, já jsem ji taky slyšel jako z úst, která nejsou prostě, jsou to ústa, kterým se dá věřit, že opravdu byla nastavena dohoda mezi Spartou Slavii Plzni poté, co vlastně teda byl zrušen ten předchozí sraz, že nebudou pouštět hráče teda ani na tenhle. No a na Češ teda údajně představitelé Plzně a Sparty velice překvapilo, když najednou Slavia otočila, když se teda na Slavii obrátil David Holubek, tak několik těch hráčů uvolnili a Slavia rozjela naopak marketingovou kampaň stateční na cestě, hurá, fandíme vám, kluci. Tak myslíš, Luďku, že zatím stál opravdu jenom marketing? Tak prostě nevidím jim do hlav, ale myslím si, že co jsem tak jako měl nějaké názvuky ještě v sobotu dopoledne se denu, takže na dotazy, jestli si jako někdo jim ozval, tak říkal, že takovou drzost by snad neměli nám vůbec jako telefonovat a najednou se to takhle celé protočilo. Sparta Plzeň jako dělali mrtvé brouky v tomhletom ohledu. No a když jako David Holubek, ten to samozřejmě hnal do diplomatické roviny, no tak přece to je jasný, že bychom takhle ty kluky jako neoslovovali z těch klubů, je jasný, že prostě se musí připravovat na ty poháry, tak samozřejmě v téhle tezi je jako velká díra. Že teda jsou tam samozřejmě pozval hráče Slavie, pozval hráče Jablonce, Liberce, kteří ty evropské poháry hrajou taky, takže... A ze Sparty tedy nakonec ještě přijal Adam Karabec. A ten byl přesunutý vlastně z 21, že jo? Ten byl jakoby v úzovkách ve spárech asociace, takže otázka, do jaké míry do toho Sparta jako mohla, nemohla mluvit, takže to si myslím, že jenom bylo jako pokračování toho předchozího týdne, kdy teda Sparta Slavie Plzeň se postavili k reprezentaci vlastně nějakým způsobem. A mě to dělá dojem opravdu, jak jsem to už zmínil, hra, nebo jak to nazvat, jako šachová partie Jaroslava Tvrdíka, nebo prostě hra, protože ty obraty, ty zvraty jsou jako opravdu člověk jako přemýšlí na to motivaci, jo? Proč došlo k takovému zvratu. Lidi přes víkend určitě zjišťoval, mluvil s řadou lidí a to popsal, takže fakt jako je to pro mě složité si to vysvětlit. Ano, jako v podstatě zase jako obrat, aby se podařilo získat nějaké body. No. Plus samozřejmě tihle hráči, kteří
teď nastoupili v tom náhradním zápase nebo v tom zápase se Skotskem, tak jsou pro Slavy nahraditelnější, než byly ti v té fuzovkách první várce. A třeba i když u Stanislava Tecla, byť vím, jak to myslíš, tak tam je to. Jo, tam těch otazníků prostě je strašně moc, proč tady k tomu najednou nevadilo, teda, že ten tým jako odjede a že tam hráči budou v nějakém prostředí a že to může tam někdo přinést, nebo to najednou to nevadilo. No, tak samozřejmě bylo to zdůvodněno tím, že teď už jsou všechna ta epidemiologická opatření nastavená jako dokonalé a tak. No. Ale ještě bych se vrátil k tomu vlastně k té nahraditelnosti. Myslím si, že právě zatím, že hned v první fázi byl vlastně z reprezentačního týmu vytažen Ondřej Kolář, tak ten byl vytažen, protože ten je pro Slávy absolutně nenahraditelný 100%. Pro její způsob hry a tak dále. A to jsem slyšel, že tenhle moment teda u Sparty a Plzně vybudil to ale naprosto nepříčetnou reakci. Jo? Že v tenhle moment, když Fatscher udělal tenhle ústupek, tak oni chtěli ty svoje hráče stahovat okamžitě tak. Já rozumím tomu a taky souhlasím s názory kolegů. Opravdu mi to přijde spíš jako nějaká marketingová akce, protože ať to zní blbě, ale nahraditelnost hráčů Slavia prostě jednoznačně řeší. Jednoznačně ví, se kterýma musí počítat do zápasu a určitě znají oba týmy z poháru moc dobře. Dokážu si představit, že jak proti Young Boys, tak proti Midtjyllandu budou potřebovat rychlý křídelní kombinace a tak dále a určitě počítají s tím, že bez Kolaře to pravděpodobně nezvládnou. Pro jejich způsob je to naprosto klíčový hráč, jak už správně Luděk řekl. Tím pádem já v tom vidím jednoznačně takovou schopností do malého rizika, aby z toho měl nějaký plusový body. Když si Karle hovořil o té šachové partii, tak měla tahle partie nějaké vítěze? Tak já hlavně vidím vítěze to může mít ve chvíli, kdy se Slávy podaří třeba postoupit do Ligy mistrů, tak samozřejmě to bude, Jaroslav Tvrdík bude asi vítězem, ale jako v tuhle chvíli, a nechci, aby to vyznělo nějak pateticky, ale samozřejmě poražení jsou hráči, poražení, co vím, i tak realizační tým samozřejmě je. Když jsme se ptali, jestli jsou naštvaní, tak mi bylo řečeno, nejsou naštvaní, ale jsou strašně smutní z toho, jakým způsobem to dopadlo. Jo? A bylo to vidět i z těch reakcí hráčů, za kterých si teda cením, že to bylo, jako, ať už Ondřej Čelůstka, Jakub Jankto, Alex Král. Jo? Takže to jako, a z nich to vám řekne hodně. Jo? Když vidíte, jakým způsobem oni to vnímají, jo? Že tam mluví o tlaku právě zvenčí, nebo že rozhodují jiné tlaky a tak dále. Jo? Takže jsou poražení v tomhle směru samozřejmě byli hráči. No. Ti hráči jsou vychováváni k tomu, vedení k tomu, aby byli maximálně diplomatičtí, aby prostě nedávali najevo ty frustrace a to, že se takhle na těch sociálních sítích různě projevili, tak to svědčí o tom, že to opravdu měli i hluboce promyšleno a že to mě leželo, bylo opravdu silně. A tady padla ta otázka, jestli jsou tady nějací vítězové, tak rozhodně ten tým, který hrál. Jak ten tým, který hrál v pátek, tak ten tým, který hrál v pondělí. Prostě to, co oni v pátek tam předvedli po tom absolutním šílenství, které se prostě kolem toho týmu točilo, vlastně ještě asi 2 hodiny před zápasem nevěděli, jestli budou hrát, tak postavili se k tomu úplně famózně. Já si myslím, že to ještě semklo, prostě chtěli uspět ještě o to víc a o to větší potom asi bylo to zklamání, když se rozpustili. No a prostě ty frajeři, ti kluci, co tam jako hráli v pondělí, viděli se předtím první na tréninku, tak dali do toho maximum a opravdu těm nelze opravdu jenom než zatleskat David Holubkovi taky k tomu, jak to vybral, jak to fungovalo prostě v tom šíleným modu, předvedli prostě výkon na 180%. Víme, že po tomto, řekněme, fiasku pozice Libora Sionka asi není úplně nejjistější. Měl by podle vás z toho vyvodit někdo osobní odpovědnost? Bude se o tom určitě mluvit, bude se hledat, jestli nějaké prostě opravdu velké pochybení bylo. Z těch informací zatím, co jsou, tak se nenašlo pochybení ve smyslu, že by podcenili něco v porovnání s protokolem UEFA. Jo? Možná na začátku neudělali ještě jakoby víc, ale oni vám řeknou, že prostě podle protokolu UEFA se má testovat před tím, jako
ty realizační a tak dále, 10 až 15 dní. Jo? Tam není limit, že prostě musí být ještě den, dva dny, tři dny předtím. Tam je limit 10 až 15 dní. Jo? Takže určitě se nedokážu to říct, jestli by měl v tuhle chvíli, jestli to bylo tak velké pochybení. Znovu se vrátím, jako v kterých českých klubech byl COVID? V Plzni byl a hledal, věřím, že to dělali prostě poctivě nebo podle nějakých doporučení a zásad. Jo? Ve Slávii taky byl. Jo? Takže, ve Spartě, v juniorských týmech. Ve Spartě, tam to byl úplný, že jo? Tam to bylo. Takže z toho pohledu, a věřím, že tam ty hra taky nic nepodcenili a přišlo to tam. Jo. Ale jednu věc teda musím říct, a to si myslím, že teď budu hledat správné slovo, ale že to byla, řekněme, podpásovka toho, že prostě Jaroslav Tvrdík zveřejnil jméno takhle na tvrdo. Funkci a tím pádem jasně, a tak správně, přesně řečeno, protože nemyslím si, že to takhle dělal, když byla Slavia v těch problémech. A uvědomit si jednu situaci, jo. Ty lidi, vlastně, nebo tohleto, je to, u nás se to nezveřejňuje, vidíme, že ve Francii a tak dále, všude nikdy s tím nemají problém, ale u nás je prostě zatím jako dohoda, že se to nezveřejňuje. A když pak, ono to má důsledek i na rodinu, jo, tak víme, že třeba děti Libora Sionka prostě hrajou, jsou velmi, velmi zdatné v golfu, jezdí na turnaji, no, já nevím, jestli teď byla někde dcera nebo syn nebo tohleto, ale jak se na ně teďka si budou tam dívat, když se zveřejní, že táta je, víme, jak na to je pohled obecně, jo, že táta je pozitivní, tak jak, jo, to si myslím, že byla, tím, že se to nedělalo, on to ve svém klubu nedělal, nezveřejňoval jméno, tady to udělal, tak to si myslím, že je prostě podpásovka. Já si myslím, že by se to jméno mělo zveřejnit jenom vlastně v situaci, kdy ten člověk jako s tím souhlasí. No, to je jako v podstatě hned na začátku koronavirového problému tady také mně se dostalo echo, že je pozitivní Daniel Křetinský, tak jsem se na to dvou, tří lidí jako zeptal. Postavili se k tomu vyhýbavě, tak jsem z toho pochopil, že asi jo, ale že asi prostě není na místě to zveřejňovat, tak jsem to nějakým způsobem respektoval, to potom zveřejnil sám samozřejmě a mluvil o tom otevřeně. Takže to je tak další taková věc, ale to, co jsi zmínil, že to Jaroslav Tvrdík jako nevydržel a tak jako prostě trošku bylo tam cítit taková to naštvání prostě, taková ta zlá linka až, jako bych řekl. Ale ještě k tomu chování těch klubů, tak já to jako chápu, oni mají prostě postavený nějaký klubový skleník, že? A samozřejmě reprezentace má taky nějaký skleník a největší riziko nastává při přechodu z jednoho do druhého. A teď ještě je problém v tom, že samozřejmě ten jako nejintenzivnější skleníky mají tyhle ty pohárový zástupci a to teda ještě asi zejména Slavia, Sparta, Plzeň. No a ty kluby v lize taky samozřejmě jedou nějaký manuál, ale prostě nikdo nemá potřebu dodržovat to takhle mega intenzivně, jako to dělají na těchto těch adresách. To znamená, že tam prostě masér z ligového klubu je na ligovém zápase a tak dále. Ten se hraje v neděli. Tak Slavia byla nepříčetná z toho, že ten masér nebyl otestován v pondělí ráno. Jo? No ale asi mohl být otestován, ale je tady prostě předpoklad, ke kterému se snad vyjadřoval i pan Primula, takže když je prostě někdo hypoteticky se nakazí v neděli odpoledne, tak v pondělí ráno se to ten test prostě neobjeví. Jo, to znamená, má to slabý místo, všechny systémy mají slabý místa, takže úplně jediná cesta, jak tomuhle předejíte, i celý realizační tým otestovat už pátek a už na ten víkend ho zavřít do skleníku a nepouštět lidi do ligových zápasů, aby se tam mohli nakazit. No, když jsem o tom mluvil s předsedou Svazu Malíkem, tak se na mě dívá, jako jsem spadnul z Marzu. Jako. Já teď to chci říct, protože jako ano, papírově nebo hypoteticky to je řešení, ale já, když se podívám prostě po světě nebo po Evropě nebo aspoň z toho, co čtu, tak nikde nic takového tak jako drakonických opatření neřeší, jo? Nebo prostě no. Tohle, že by nepředstavitelný, aby... Pak jako... to má další rozměr, my se bavili o tom, když jsme tam šli do studia, tak slávisti žijou v tomhle skleníku v podstatě už měsíc, nebo ještě se to hodlají zintenzivňovat a teď je otázka prostě, jak se to na psychice těch hráčů, aby se to prostě neodrazilo negativně, jako, to musí být
vystresovaný z toho, jak laboratorní myši. Jo, to můžu potvrdit i já, nehledě na to, že náš režim Dukle samozřejmě není tak drakonický, jak u pohárových zástupců. Nicméně opravdu je to velký stres pro všechny hráče, pro celý realizační tým. Není to nic příjemného, jednak ten test, a za druhý každý se samozřejmě bojí, že bude odhalen, protože to samotné odhalení a status jako pozitivního přináší spoustu problémů. Každý ví, že bude muset držet nějakou karanténu, bude muset porušit svoje plány a hlavně ví, že bude to nějakým způsobem kazit spoluhráčům, realizačním týmu a těm ostatním. V podstatě takový pocit viny, že? Viny, ale za kterou v podstatě nemůžeš. Nemůžeš říct, že by někdo k tomu šel opravdu jako sválně. Jako byly extrémní příklady, že byli jasně, nezodpovědní, jasně. Ale pokud je někdo zodpovědný a stejně to může. Stejně to mít, tak je to opravdu potom takový protože pocit. Když porovnáme, jak právě ten, jak to lidi výborně pojmenoval, skleník s chováním na té veřejnosti, jako prostě s těma absolutně nestriktníma pravidlama, které se ani nedodržují. Když se podíváte, kolik dětí přijde do školy, no, třeba 1. září a tak dále, kolik z nich opravdu to může přenášet a tak dále. Oni se stejně potýkají s rodinama, s příbuznýma a tak dále. Tak víme, že ta omezení jednoznačně hráče stresuje. Je to všechno jenom o maximálním snižování rizika, který ale ovšem nejde vynulovat, pokud by ti hráči nebyli prostě izolovaní v nějakých kojích. Ale to prostě to takhle asi nelze dělat. Tady padlo to, že teď je čerstvě pozitivní Kylian Mbappé, jestli se nepletu, tak PSG, že například byli pozitivně testováni Neymar a Di Maria. Tak tam, kdyby jako k tomu měli přistupovat. Jako já nekritizuju přístup Slavie, já ho chápu, ale, jo, jako do jisté míry. Jsme v nějakým prostě v nějakých konsekvencích i z tohohle, co kolem toho v úzovkách Slavie dělá, je cítit, jak je pro ně to playoff Ligy mistrů úplně jako až do nepříčetné důležité. Což může být kontraproduktivní v tom. No, takže prostě i to na ty psychice těch hráčů se prostě musí odrážet. No a teď si představte, 3 dny před tím zápasem někam tam přijde zjistit, že nějaký slavista bude mít pozitivní nález, no tak asi Jaroslava Tvrdíka v ten moment klepne Pepka. Já mu to nepřeju, ale v podstatě k tomuhle to celý spěje. Bojím se. Úplně čistě teoreticky, Karle, kdyby se COVID v nároďáku rozjel a třeba to ovlivnilo i české kluby v pohárech, tak existovala by podle tebe varianta, že by Fatscher žalovali za škodu, kterou jim ta nákaza potenciálně způsobila? Už jsem tady zažil lehčí otázky teda, ale já nejsem fakt právník, nebo v tomhle nejsem zběhlý, ale nedokážu si moc představit, že by v tom nějakým způsobem uspěli, nebo jestli je to vůbec, jako žalovat můžeš kohokoliv, že jo, nebo to, ale nemyslím si, že by to by se tam muselo opravdu třeba být jako úplně jasné, evidentní provinění, že něco podcenili a tak dále, jo. Ale pokud oni by doložili, že se drželi přesně protokolu, tak si nemyslím, že by to byla šance. Ale já znovu říkám, tak jak to teďka v té poslední odpovědi řekl Luděk, jo, já chápu, pro ty kluby je to strašně důležité, jak pro Plzeň ještě více, nebo tak pro Slávy, chápu, že prostě jedou přísné, že jedou úplně v extrémním prostě režimu, ale pořád si myslím, že si tady ta situace dala a měla řešit jinak. S klidnější hlavou. Není to, Jury, vlastně absurdní, že se v téhle době konají represrazy, kam se sjede x hráčů z x klubu? Já si to nemyslím. Jako já v tom opravdu jako žádnou velkou absurditu nevidím, protože myslím si, že po tady ty koronavirové pauze ve sportu se prostě musí sport a fotbal vrátit k normálu. To, že vzhledem k nějakým tlacím a zájmům některých klubů z toho vznikne takhle absurdní situace, je jenom výsledkem opravdu chování konkrétních lidí a jejich až nepříčetnost ve vztahu k penězům, nebo hypotetickým penězům, který můžou dostat za účast v evropských pohárech, ale věřím tomu, že jediná cesta z té koronavirové situace není rozhodně izolace a ignorance veškerých normálních životních potřeb ale co největší otevření a co největší dodržení všeho, co je za normálního životu opravdu
platný. Tady je paradoxní, že díky úspěšnosti Jaroslava Tvrdíka v jednáních s politickou sférou se podařilo pro ligu domluvit úplně skvělé podmínky, že když je teda hráč testovaný pozitivně, tak nemusí celé mužstvo do karantény a jenom se ostatní přetestují, když je to OK, tak se může hrát, tak je zajímavé, že když se to hodí, tak to může fungovat takhle, a když se to zrovna nehodí, takže to takhle fungovat nemůže. Já se přiznám, já nejsem epidemiolog, určitě by to paní hygienička nějak jako uměla odborně vysvětlit, ale já jako laik ten rozdíl mezi tím, co jsem teď popsal, a tím, že se to u reprezentace udělalo úplně jinak, opravdu nechápu. Jo, to samý můžu potvrdit z osobní zkušenosti. V okamžiku, když se řešil playoff mezi druhou a první ligou, což nehledě na hrozně podobnou epidemiologickou situaci, samozřejmě taky nejsem odborník a nemůžu to hodnotit úplně precizně, tak se rozhodovalo úplně jinak. A to je jediné, co mě na té situaci opravdu zaráží, že v podstatě jakýkoliv nakažený hráč nebo jakákoliv výjimka nebo jakákoliv změna může být zneužita jenom silnější politickou stranou, dalo by se tak říct, nebo tím, kdo umí líp vyjednávat. Ty jsi, Luďku, zmínil tu potenciální pokutu od UEFA, 1 000 000 €. A to je opravdu trošku zlu v tu chycená záležitost, to je velká spekulace, ale... No, povídej. Proč vlastně chce UEFA mermomocí hrát? Peníze, sportovní stránka, věci? No, tak obojí samozřejmě, no. Tak dívali jsme se na ten zápas v televizi, nebo na něm byl možná, ale tak většina lidí se na něj dívá v televizi, to znamená, že televize za to zaplatí, za ten přenos, sponzoři tam ukáží svoje loga, no a to je biznis, který funguje, ta Liga mistrů má centrální marketing a tak dále, to znamená UEFA ty peníze zinkasuje a pošle je těm národním asociacím. No a když se ten zápas neuskuteční, tak se celý ten biznis nabourává, to je samozřejmě jednoduchý. No. A UEFA je je financována a distribuje peníze přesně tak ze tří, vlastně z Ligy mistrů, z Eura, jo, a teď, byť tam budou asi ty prostředky nejmenší, tak Liga národů. Takže proto je logicky, že na to tlačí, protože natlačí na to, viděli jsme napříč sportovními odvětvími, že na to tlačí, aby se to hrálo byť za bizarních podmínek, vidíme to v NHL, vidíme to teďka na US Open, jo. Jako je to logické, že ve chvíli, kdy se to nějakým způsobem uvolnilo, byť teď nevíme, jaká bude situace v následujících měsících, takže prostě pokud to jenom trošku půjde, tak to dá. Ale říkám, zatím už se odehrálo spoustu zápasů a teď já nevím, jestli jsem něco neminul, jo? Ale zatím jediný takový velký problém se řešil v rámci toho zářijového, se řešil u nás jenom, jo? Že v tak obrovském rozsahu, navzdory tomu, že to byly v úvozovkách jenom dva členové realizačního týmu, ne hráči. Tak a to není vlastně jako jenom reprezentace. Vezměme, hraje se kvanta zápasů před kol evropských pohárů. Ano, víme prostě, že nastal obrovský problém v zápasu Klaksvík nebo Slovanu a měli tam problém nějaké jako kosovské týmy, jako nepustili do zápasu. No ale to je prostě asi procento jako jo, z těch zápasů, takže já jsem, až, byť to samozřejmě tyhle příběhy jsou šílené, ale pořád to jsou v podstatě výjimky, tak uvidíme, jak se ty věci budou vyvíjet dál, jestli se ta epidemiologická situace v různých zemích bude nějakým způsobem měnit, ale zatím se to teda UEFA, ač tady jsou teda tyhle ty extrémní případy, tak ale v globále platí, že se jim to jako daří celkem jako zvládat. Další sraz českého týmu je naplánován na polovinu října a to už budou evropské poháry v běhu a navíc se bude hodně cestovat. Nehrozí tady, že se k té další akci české reprezentace sjede opět spíš Bčko, Karle? Tak ty už to zmínil, že to už bude po kvalifikacích evropských pohárů, že? Což byl teď ten zásadní bod nebo bod z toho střetu. Jo, takže už možná to tak nebude tak žhavé,
ale já fakt nechci teďka předjímat, co bude za měsíc, z toho pohledu, že nevíme, jak se ta situace bude u nás i v jiných zemích vyvíjet. Víme, že v naší zemi ta čísla nebo ten vývoj teď není pozitivní, Izrael je na tom fakt špatně, jo? Teď jsem četl, že tam mají denní přírůstky 3500 lidí a je to 9milionová země, jo? Takže nevíme, jaká situace bude v Izraeli. Na druhou stranu vidíme, že ten fotbal nebo UEFA, že má tu sílu, jako tu vyjednávací, že prostě umí zařídit výjimky pro... Teďme z 90%. Tak, jo, nebo prostě, ale umí, neříkám, že vždycky se jí to podaří, ale prostě jde to. Mají fotbalisti ve většině případů trochu jiný režim, než normální smrtelníci. No, ale říkám, nechci, ale myslím si, že ta situace obecně jako v rámci toho prostředí fotbalového českého bude jiná, klidnější a uvidíme, jaká bude situace z pohledu epidemiologů nebo prostě jak se to vyvine. No, tak změní se to v tom, že teď je potřeba postoupit tak. A on potom teda v říjnu, listopadu a v dalších měsících bude potřeba nastoupit případně k těm zápasům. Jo. Tady je tak jako důležitá věc, ono se bere jako berná mince, že když Slávy bude hrát Ligu mistrů, tak zinkasuje 15 milionů eur. Tak za prvé, co jsem slyšel, tak ještě UEFA úplně nepotvrdila, že to tahle částka bude. Všechno je zpochybněno nějakým způsobem. No a za druhé, ono to svým způsobem je i startovné za to, že k těm 6 zápasům nastoupíte. Jo. To jako pořád vlastně nějaká kletba tady bude pokračovat, že když budete mít manče v karanténě, tak jako si to hrát s juniory nebo nehrát, prostě je potřeba potom i ty zápasy absolvovat a pokud možno jako teda asi v nějakém normálním složení. Já to jenom dovysvětlím, to, co zmínil Luděk, to je přesně tak, většinou se udává ta suma, prostě celková, 15 milionů eur, nebo předtím to bylo míň a tak dále, ale ona je složená ze dvou částí. Jedna je prostě jako postupový bonus a jedna je jsou částky určené za to, že odehrajete zápas. Jo? A samozřejmě doteďka se logicky bralo, že prostě jasně, tak je postupový bonus a odehraje se 6 zápasů ve skupině, takže už je jistých krát 6 něco. Jo? Ale teď ta situace je jiná. Teď prostě my nevíme, jestli se odehrají všechny, jo? A tak dále. Takže jako, když by to bylo jo špatný, tak a muselo se to nějak hrát zkráceným režimem a tak dále, tak se samozřejmě ty peníze jako sníží. No? Plus k tomu samozřejmě další bonusy za body a tak dále. No. Ale a mimochodem, účetní ve Slávii už s touhle částkou napevno počítají. To je moc hezká otázka. No, tak já si myslím, že Slávie má všechny smlouvy a to vlastně nastavené tak, že ty peníze přijdou. No a když ty peníze nepřijdou, tak tam jako trošku jako problém při nejmenším nastane a samozřejmě teď to nějakým způsobem budou saturovat peníze za prodej Součka, které budou chodit z Londýna. V podstatě to i naznačil pan Tvrdík, že se bude vyhodnocovat možné od prodeje dalších hráčů vlastně 30. září večer, jestli vlastně teda, kdy bude Slávě vědět, jestli hraje skupinu Ligy mistrů nebo skupinu Evropské ligy. Takže asi při logické úvaze, kdyby to byla fózovka jen Evropská liga, tak by byla samozřejmě Slavě ochotnější si ten rozdíl nějakým způsobem dorovnat s prodejem některých hráčů. Je to zásadní pro ně nebo důležitý, protože při tom objemu toho rozpočtu, který je přes 1 miliardu, tak si to pak stačí počítat a je tam prostě tam je velká díra, pokud by tam ty peníze nepřišly. A vlastně se vrátíme k tomu základnímu bodu toho sporu, nebo ne sporu, ale toho, že se rozešly ty cesty Jana Nezmara a Jaroslava Tvrdíka, protože postoj Jana Nezmara, o kterém on mluvil, nebo prostě z toho šlo vycítit, to, že z jeho pohledu by neměl být český klub finančně být vedený tak, aby byl závislý na postupu do Ligy mistrů, jo, na každoročním postupu do Ligy mistrů, protože v našich podmínkách je to velmi, velmi složité. Takže i z toho podle mě je ta váha, nebo jak významná částka je to pro Slávy, aby se udržela v těchto mantinelech finančních, tak je to prostě pro ně zásadní úkol. Nehledě na to, že výhled do další sezóny, kde se Češi trošku jako v koeficientu, že v říčku snižují, vzniká tam nový systém se třetí soutěží a tak dále, tak vlastně pro český mistr to bude mít tak, že půjde do druhého nebo třetího předkola, to znamená, bude muset vyřadit minimálně o jednoho soupeře víc než doteď.
No a taky jako někde pořád taky není psáno, že musí být Slavia pořád mistrem, že jo, tak vidíme na příkladu Viktoria Plzeň teď po dvakrát za sebou, jak vicemistr to má těžké, ten musí prostě vyřadit tři těžké soupeře, takže jako mít v rozpočtu jako v podstatě pevnou položku, tohle je dost prostě harakiri a tam je prostě šílená věc, úplně pěkný, Jaroslav Tvrdík se jako pochválí na předsezónní tiskovce, že jsou poprvé prostě hurá, jsme v černých číslech, no ale po sezóně, kdy jste hráli Ligu mistrů, kdy jste prohráli Krále a započítáte do toho peníze za hostování Součka a jste plus 120, tak to jako ukazuje na to, jakou má prostě ta Slavia obrovskou spotřebu a jaký prostě některý tady z těch zdrojů plus případně teda zdroj z Číny nějak vychladne nebo nebude fungovat, tak tam prostě ten problém bude muset být a no, ty hráči taky jako nebudou vždycky možná tak vstřícní na snižování plošné platu a tak dále a to by jako muselo nastat, no, protože tam prostě ta mašina je nastavena na to, že každý měsíc prostě odejdou obrovský částky na ty platy. Je to tak, já taky z těch zdrojů, co mám, tak můžu jenom potvrdit absolutně obrovskou závislost na ty částce, se kterou se opravdu ve Slavii počítá. Mm-hmm. A já se obávám právě, když se vrátím k té otázce, tak že před tím druhým reprezentačním srazem může nastat podobná situace, jak nastala teďka. Respektive mám pocit, že pan Tvrdík už o tom nějakým způsobem přemýšlí, protože ta jeho partie byla rozehrána opravdu precizně, byla rychle vymyšlená a opravdu fantasticky provedena, protože je to v podstatě jediný vítěz celý tyhle ty kombinace. Myslím si, že už na to myslí a už připravuje nějaký řešení, takže nebyl bych vůbec překvapený, kdyby se tam třeba žádný hráč Slavie neobjevil. Nicméně tím, že pan Tvrdík musí stejně přemýšlet i o marketingu, takže uvidíme. Bohužel tak je. Limit třeba, no, jo, počet. Jo, no. Jo, bohužel to tak je, že má takovou silnou vyjednávací pozici a takovou silný vyjednávací schopnosti, že dost pravděpodobně umí zařídit ledacos. Tady jde, ještě bych to dal vlastně do souvislosti, to, jak jsme si teď popsali tu závislost Slavie na těch penězích z Ligy mistrů, to samozřejmě vytváří tu hysterii. Takže potřeba to vnímat celkově. No, někdo říká, teď se hraje prostě reprezentace Liga národů, tak oni to jsou plus minus přáteláky, tak to vlastně není tak důležitý, tak je to otázka do diskuze samozřejmě, protože hypoteticky to pozici pro dodatečnou kvalifikaci mistrovství se to vyvolat může. No, ale tak ono, taky svět nekončí tímhle podzimem a otázka je prostě, až na jaře se spustí normální kvalifikace, tak jako jestli to najednou klubům jako přestane vadit a pokud by měli klubové zájmy limitovat zájmy reprezentace směrem ke kvalifikaci mistrovství světa, tak to už by asi k tomu málo kdo přihlížel s nějakým porozuměním. Jednoznačně statut Ligy národů k tomu přispívá. Ale zároveň pořád se šlo podle mě najít nějaké řešení, pojďme se domluvit, vy jste v takové situaci, uděláme limit 3-4 hráčů maximálně na klub, nebo 3 a jako dokážu si představit, že v situaci, kdy se skládá nominace, a zase normálně by do toho neměl nikdo zasahovat trenérovi, že jo? Ale jsme v nějaké výjimečné situaci, tak prostě říct, OK, my Ondřeje Koláře tentokrát nominovat nebudeme, a to z toho důvodu, že je to dvojka nebo trojka, nebo jak to v očích Jaroslava Šilhavého, takže ten jeden sraz bez něj to zvládneme. Jo. Ale spíš, že se tady ty věci měly prostě předjednat dřív, předtím, než byla ta nominace, nebo prostě předtím, než k tomu vůbec došlo k tomu srazu. Tady ještě další věc, že nikdo nikdy nám neřekne otevřeně prostě, že třeba v nějaké reprezentační nominaci se nějací hráči neobjevili, protože je nějaká zákulisní dohoda. Pořád si budou všichni vymýšlet prostě nějaká kouzla, čáry, prostě nějaké marketingové vějíčky. Velká část fanoušků tomu bude věřit, protože věří tomu, čemu chtějí věřit a nás mají tady možná za nějaké vzivatel iluminátů, ale prostě ta situace v tom zákulisí českého fotbalu je prostě taková, jak ji tady popisujeme a kdo tomu nevěří, tak to je jeho věc. Tak tam běží.
Pojďme se taky zběžně podívat na ta obě utkání v Lize národů. Nejdříve proti Slovensku. Češi byli jistější na míči, v útoku toho předvedli daleko více. Naopak na Slovensku hovoří o výkonu tamní reprezentace jako o ostudě a nejistá je taky pozice Pavla Hapala, což asi moc nespravila ani ta pondělní remíza s Izraelem. Tak Luďku, bylo vidět, a ty už si to i nakousl, že na Čechy ty covidové problémy prakticky vůbec nedolehly. No, abych řekl právě až naopak, že opravdu semkli a vybičovali opravdu k úžasnému výkonu. Byť to, že vlastně chyběli ti hráči, tam jsou Ček, Šik a tak dále, tak prostě tomu se to tam šlapalo jako úžasně. Naopak Slováci se v tom zápase v podstatě jako nerozjeli. Ti už od začátku tam prostě neměli Hamšíka, další hráče prostě za oceánské. O tom se u nás taky jako moc nemluvilo, že Ondrášek nepřijel, protože prostě transfery z Ameriky, to je jako obrovský problém. Takže si myslím, že na Slovensku to teď úplně nemají jednoduché, oni jsou pořád v té dodatečné kvalifikaci, by měli hrát o to euro, to, což si myslím je taková věc, která tam prostě trenéra Hapala pořád jako drží, že to je jako nedohraná záležitost. Vůbec na Slovensku je teď fotbal takový jako rozvyklený, samozřejmě Slovan vypadnul, nebude hrát Ligu mistrů, navíc se tam objevil, vláda se v premiéru napsal panu Kmotrykovi, že za stadion Slovanu zaplatí, že předchozí dohody neplatí. Takže na Slovensku je to ještě teď možná rozhašenější než u nás, a to je co říct. Ale k tomu výkonu, jo, jako myslím, že všichni byli milé překvapení, protože jako moc hezky se na to koukalo. Přechod rychlý nahoru, dozadu přepínání, bylo spousta, častokrát vidět, jak najednou bylo 6-7 hráčů pod balonem. Já prostě jako mám obecně, když má tým, jakýkoliv tým, výborné krajní obránce směrem dopředu, tak pro mě je to vždycky jako pastva pro oči, když se člověk dívá, kam až oni se schopni se dostat a pak zase sprintovat zpátky. A Vladimír Coufal odehrál vynikající zápas. Musím teda ocenit Lukáše Masopusta, protože právě, jak o tom Luděk mluvil, tak tady o tom mluvíme obecně, že prostě ty tlaky tam byly. Pro něj to fakt nebyla z toho, co mi tak to nebyla jednoduchá situace, protože se taky nejdřív mluvilo, že vlastně ten úplně odjede, že bude stažený tohleto a odvedl, určitě patřil mezi nejlepší hráče na hřišti. Já si myslím, fakt jako člověk může jenom chválit. Jediné, co mě tak napadlo, a to vůbec není kritika vůči Adamu Hloškovi, protože prostě vlastně hrál takový mezinárodní zápas poprvé, že jo, nejenom v repre, ale i celkově. Že kdyby tam byl třeba Patrik Šik, tak ta naše převaha ještě vpředu, ta naše síla byla asi ještě větší, jo? Ale říkám to, on jako nesklamal rozhodně, nebo to, ale prostě ten rozdíl tam ještě je, že jo? Takže myslím si, že jakoby Patrik Šik by měl ještě větší vliv na ten výkon, než třeba Tomáš Souček, kterého se podařilo nenahradit, protože i to záložní trio odehrálo podle mě velmi dobrý zápas. Já jsem byl taky příjemně překvapen, i když opustím trošku emoční stránku, protože samozřejmě absolutně souhlasím s tím, že pod takovýmhle tlakem za ten výkon hráče můžeme jenom a pouze chválit. Jsem byl příjemně překvapen i z hlediska taktického, jak se ten tým opravdu posunul a opravdu to dokázal na hřišti dát bez dvou osových hráčů. Říkáme, v podstatě mluvíme o tom, že se podařilo Součka tím či jiným způsobem nahradit, ale opravdu to vypovídá vždycky jenom o síle toho kádru i takticky, jako o síle těch součinností, protože opravdu absence jednoho tak významného elementu by měla být znát. Nicméně ten výkon, když to porovnám s předchozíma zápasama reprezentace, i z hlediska obsazení hřiště, řešení situace kolem boxu, držení míče ve středním pásmu a tak dále, přechodech, jednoznačně diametrální, opravdu se hodně posunuli i v tomhle tom, takže i když opustím opravdu jako tu rovinu toho, že kluci to zvládli v hlavě, zvládli jednoznačně psychologicky ten zápas, tak i takticky tam je obrovský posun, takže myslím, že můžeme teda naše hlavního jenom pochválit. Tam je ještě zajímavý moment, vlastně tím, že vypadnou Souček, tak se tak vyřešil problém tím, že přebýval vlastně jeden silný hráč, protože kdyby hrál Souček, tak by asi nenastoupil Darida nebo Dočkal, nevím. Takže tímhle se ten přetlak vyřešil.
Vedle Adama Hloška debitoval za národní tým taky Lukáš Provod. Drbou si teď v Plzni, Jury, hlavu, že ho pustili do Slávie? To je jeden z přestupů, který mě jednoznačně hrozně překvapil, když proběhl. Takže já jsem o Lukášovi přesvědčen daleko dřív, než se o něm vůbec začalo mluvit. My jsme ho sledovali hrozně dávno a ten talent byl naprosto evidentní a já myslím, že rozhodně nejsou nadšený v Plzni. A věřím tomu, že je to hráč, který může naší reprezentaci i pomoct. Do budoucna je to jeden z opravdu nejtalentovanějších záložníků, který v české lize máme. Já jsem rád, že on ten pokrok opravdu jako z průměrného týmu do se český repra udělal tak rychle. Jednoznačně si to zaslouží svoji pracovitosti a nejenom somatotypem, technikou a tak dále, ale i svým charakterem. Já si myslím, že to byla trošičku možná součást narovnávání vztahů po excesu s Pavlem Buchou. Pokud to vezme v této rovině, tak si myslím, že to obě strany můžou přijmout, ale... A on ten vzestup, nebo jak to říct, ten progres v té éře, nebo v té fázi kariéry neměl tak výrazný. On vlastně, myslím, byl 21, že jo, jako Plzeň, pak Sokolov, že? A pak vlastně České Budějovice, takže... Tam tak pronikavě ani v tom Sokolově, jako neříkám, že hrál špatně, ale nešli ke mi takové zprávy, že by tam vyloženě vyčníval nebo tohle, ale jako, já si myslím, že hlavně v tom velkou roli hrají ty vlastnosti, které zmínil Jurij, že opravdu na něm je poznat i na tom hřišti, nesmírně pracovitý hráč, prostě, který jako, a fotbalista samozřejmě není to jenom jako běžec v tom negativním slova smyslu a i charakterově na mě působí velmi dobře. Já nechci, promiň, že to skáču, já nechci ani nějak kritizovat svoje kolegy, ale to, co říkáš třeba o tom, jak ten hráč... Nebuďte slušný. Já nebejvám. Jak ten hráč vypadal v tom jiném klubu, opravdu na to má velký vliv systém, který ten tým hraje. Spousta hráčů a je to nejvíc třeba vidět teďka na progresu Peška, který se v podstatě prosadil ve včerejším zápase a opravdu nevypadal vůbec špatně, když zjistíte, že ten hráč ještě před dvěma lety nebo míně před dvěma lety hrával druhou ligu a nikdo o něm nebyl v podstatě přesvědčený můžu to říct jako s nadsázkou lidrovi české reprezentace, ať je to v jednom zápase, ale přesně tak se to ukázalo, tak ten herní systém pro spoustu hráčů, který hrají teďka současně druhou ligu nebo i třeba spodek první ligy, může být brzdící a proto je hrozně těžký jejich talent v tomhle tom odhálit nebo využít. Ale pochopitelně ty lidské vlastnosti jsou... Je pravda, a bavil jsem se o tom jednou s Martinem Haškem, s trenérem, že jsou typy, protože ta druhá liga je opravdu silovější a tak dále, že jsou typy, kterým vyloženě se větší víc, byť je to náročnější, tak ten styl fotbalu v první lize než v té druhé. Já jsem vlastně chtěl o tom stylu hry taky mluvit. Tady si myslím, že Slávie a Plzeň hrajou prostě rozdílnými způsoby a já si myslím, že ten Bucha se spíš jako hodí do té Plzně a ten Provod spíš do té Slávie. Jo, je to dobrá poznámka. Do sestavy se po téměř dvou letech vrátil Bořek Dočkal a hned skóroval z penalty. Tak co si Karle říkal na jeho sebejistý výkon a na tu přísnou penaltu? No tak když začnu tou penaltu, tak jako byla přísná nebo prostě neměla být odpískána. Já jsem to viděl dvakrát, nepřišlo mi tam právě v tu chvíli, že by tam proběhl nějaký jako zásadnější kontakt. No tak se nám to vrátilo teď zase se Skotskem, no, že tam ta penalta taky... I kamarádi jako Skotové mi psali, že podle jejich pohledu to byla přísná penalta. A to není podstatné. Bořek Dočkal, samozřejmě jeho nominace byla částí veřejnosti jako zpochybňována, proč se tam bere hráč, který už asi nevíme, jestli se může vrátit na tu předchozí úroveň a tak dále, ale on na začátku sezóny má formu, víme, že Jaroslav Šilhavý na něj hodně spoléhá, že do kabiny je velmi důležitý. Bořek Dočkal, prostě ať na něj jakýkoliv názor, tak je osobnost. Jo? A ukazuje to nejenom na hřišti, a v kabině ukazuje to i tím přesahem prostě mimo hřiště. Jo? A za to já si ho jako vážím v tomhle nebo respektuju, protože je to vidět. Že teď jsme se bavili, nebo teď to byla ta informace, dokument, vlastně, že dokument Tomáše Eichlera. Přesně tak, jo. Takže z toho pohledu,
Ale není tam teď jenom proto, že by byl důležitý v kabině, i na tom hřišti, jemu se dařilo, bylo to vidět opravdu, že pomáhal právě i tomu přechodu. Vždycky se tam bude spochybňovat to, jestli to bude proti silnějším soupeřům, ten jeho návrat a tak dále a tak dále. Jo, jestli se mu návraty do obrany pořádně správné a tak dále. Já samozřejmě ten hráč to nesmí jako podceňovat nebo tohle, ale vždycky na to tvrdím, že si musím vzít do úvahy ty jeho přednosti a nějaká negativa. A jestliže vidím, že ten hráč mi je schopen, obecně teď mluvím, udělat čísla 7 plus 12 nebo prostě tady tohle, jo, a má tam nějaké mínusy, tak si musím vyhodnotit, jestli ty plusy převažují. No. A pokud bude Bořek Dočkal pokračovat v téhle formě, strašně důležité pro něj bude taky to, nebo je to, že Sparta hraje Evropskou ligu, to znamená zase se vrátí do toho, řekněme, mezinárodního tempa, myslím tím i směrem k té reprezentaci, že to je důležité. Jo. Bude v tom zápřahu a tak dále, tak si myslím, že tam patří prostě do národního týmu pořád. Byť vím, že prostě ty názory na něj jsou jako rozdílné. To je hrozně důležité, aby byl stanovený nějaký lídr, který ho ty ostatní ještě respektují taky. Tím pádem on musí odvést i něco na hřišti a tak dále samozřejmě, ale toto lídrovství je strašně důležitá věc a zrovna si myslím právě ve Spartě to byla hrozně rozdrobená potom po těch sporech cizinci, domácí a tak dále. Prostě takže stále, prostě, no, takže pokud by měla být hlavní osobnost Sparty Kanga, prostě, který je asociální, nebo jak to popsat, tak to prostě nemohlo fungovat. Takže to si myslím, že pro Spartu byl jako Dočkalův návrat naprosto klíčová věc. Jo, to samý pro českou reprezentaci, ať je, to říkal Karel naprosto správně, ať jsou ty názory na něj jakýkoliv, jednak je to fotbalista, kterýho se tam opravdu vyplatí mít a opravdu vymyslet ten systém takovým způsobem, aby ty jeho přednosti ukázal. Je to jeden z těch hráčů, který když je zdrav, tak může být nadstandardní na ty mezistátní úrovni, tím pádem opravdu se to vyplatí ten systém tak takovým způsobem nastavit, aby s všem jeho nedostatkům, jak herním, tak i kdyby byly nějaké nedostatky z hlediska charakteru, tak musíš to opravit tak, aby z toho hráče prostě využil, protože pro českou reprezentaci je nesmírně důležitý. Vlastně, když tam bude hrát Vladimír Darida, Tomáš Souček nebo Alex Král, to jsou všechno hráči, kteří nejsou líní na krok, který umí, víme, že Vladimír Darida, že prostě čísela jako běžická tohleto, Tomáš Souček taky, jo, to jsou hráči, kteří pak umí třeba tady to jako zaplnit nebo zacelit, jo, a my jako a trenér pak ví, jaké zase plusy jim přinese Bořek Dočkal směrem dopředu. Takhle, myslím si, jako nejviditelnější ilustrativní příklad tady toho byl Pavel Horvát ve Viktorii Plzeň, kde prostě ve Spartě už ho jako dávno odepsali, že Josef Capár tehda, když odcházel Horvát ze Sparty, tuším, tak řekl, Pavel Horvát je nejlepší hráč ligy a to je nejhorší zpráva o téhle soutěži. A myslel to v dobrým, ale prostě Pavel samozřejmě pohybově byl handicapovaný nějakým způsobem, limitovaný, to je lepší slovo, ale prostě dokázal posílat úplně fenomenální přihrávky a tak dále. No tak celá ta Plzeň se postavila tak, aby běhali ti ostatní a on, aby posílal ty balony a několik let to fungovalo naprosto fantasticky. Aby se vytěžil ten jeho nesporný plus, nebo ty jeho nesporné plusy. Že? Pozitivní potenciál, tak. Určité pochyby taky vzbudila nominace Michála Krmenčíka, ale on skóroval. Myslíš, Karle, že mu to nějak může pomoci v té jeho pozici v Brugách? Nevím, jak přesně je to tam zamotané. Jo. Takže samozřejmě pro něj osobně to může být nějaké malé plus, ale nemám teďka konkrétní informace, jestli je to třetí, čtvrtý, pátý, jestli ho chtějí, nebo mluví se o tom, že by případně nějaké nabídky mohlo dejít, takže nedokážu to fakt teďka zhodnotit. Musím kontaktovat belgickou spojku. Pak to máme utkání se Skotskem. Luďku, čekal jsi, že by s nimi tohle Bčko české, nebo možná spíš Cčko dokonce mohlo hrát takhle vyrovnanou partii? No, to písmenné označení je docela jako zajímavá věc. Spousta lidí si vzpomínala, jak naše Bčko vyřadilo Němce na mistrovství Evropy. Tak ono jednak nedávno jsem si ten zápas pouštěl, oni nás tam mleli prostě šíleně. Takže to bylo se štěstím a za B prostě to byla druhá jedenáctka vlastně A týmu. Že? No a teď si musíme uvědomit, že náš A tým prostě do jedenáctky byly škrtnutý prostě ty
ty, co byly v Bratislavě. Teď nebyla k použití 21, nebyly asi z logistických důvodů vůbec povolávání další hráči ze zahraničí, už jsme tady hovořili teda o plzeňácích Spartanech. Takže se blížíme k písmenu D. Takže se dostaneme prostě, já nevím už k jakému písmenu a na to... Tak a to byl jako jeden faktor a teď si myslím, že ani není tak jako... Samozřejmě není... Budinský není Darida, jako jo, ale pořád tam není v tom takový problém, jako v tom, že se ti hráči potkali prostě v sobotu večer, v neděli jednou zatrénovali a v pondělí šli hrát. Jo, prostě tohle, ta totální nesehranost logická byla tím největším handicapem. Ono to v tom zápase bylo i vidět, prostě když jsme se pokoušeli nějak jako založit útok, tak ty míče jako lítali někam, protože samozřejmě ti hráči nejsou na sebe zvyklí, nevědí, kdo to potřebuje do nohy, kdo dostoje a jak se budou pohybovat, takže tohle logicky byl handicap obrovský, ale zároveň to mužstvo bylo tak nažhavený, prostě to už vlastně příležitostí, situací a tím všim jako postavili se k tomu úplně fenomenálním způsobem, hráli prostě jako o život, hráli za sebe, za republiku, za všechny, vlastně za celý český fotbal, za všechny tyhle s prominutím sračky, o kterých jsme se tady celou dobu ubavili, tak tyhle kluci se snažili prostě přehrát a skoro uspěli, tak a opravdu musíme zdvihnout prsta, to bylo jako vynikající. Větší strach, možná tady někdo jako řešil, jestli to nebude ostuda, jestli neprohrávají vysoko. Já můžu garantovat, že větší strach mnohem měli ve Skotsku nebo skotští fanoušci. Ti měli hodně co ztratit proti tomu. Protože ti měli hodně co ztratit a oni teď obecně jsou, nebo už dlouhodobě jsou rozladěni z výkonu jejich národního týmu. Takže a je taky čeká baráž. Ano, takže oni opravdu, co mi i psali kamarádi, tak se toho báli. Ale zároveň a další věc, která, jak Luděk mluvil o tom, že to byla šance pro ty hráče, tady ty okolnosti, to mělo obrovský jako ohlas po Evropě. Jo. Vysílali ten zápas na Sky Sports, to znamená, ty hráči se dostali vlastně do pole, zorného pole, prostě lidem, kteří do nich, o nich samozřejmě vůbec jako neslyšeli a kdo ví, třeba... Yes, pešek. Oh, Mandos. Já si řeknu, blbě, teď to prostě neberte jako vychloubání, ale protože Pavel Jahoda byl oslovený, ale je na horské chatě, tak to přehodně na mě včera odpoledne z BBC, Scotland, dneska ještě ráno Talk Sport 2, prostě chtěli to furt rozebírat, ptali se na tu situaci. Tak jo, ptali se na ten tým. Taky dával rozhovory pro Spolskou televizi. Takže dávali, ptali se na to, ptali se, co to je za hráče, jak vlastně je zařadit, jo, jestli to je C-čko, D-čko, nebo tohle. Jo, takže ten ohlas to měl a dneska ráno, když jsem vlastně s nima mluvil, tak opravdu mluvili jenom jako velmi pozitivně o týmu, o výkonu českého týmu, o tom, že si určitě zasloužil bod nebo lepší výsledek. Takže ti kluci, a my nevíme, jestli prostě někdo od teďka nezačne třeba některého z nich, a tím nemyslím týmy Premier League, jo, ale prostě nějaké jiné, myslím, prostě si tam někdo na sebe neupozornil, takže ho začnou třeba sledovat. Když si uvědomíme důležitou věc, tady padlo to, že Skoty čeká baráž a když té baráže uspějí, pokud se to vůbec bude hrát, tak by měli hrát s námi ve skupině potom na Euro, pokud se to uskuteční. Takže i z tohle úhlu pohledu to bylo vlastně docela zajímavá konfrontace, o které vlastně tohle se skoro zapomnělo, že máme hrát někdy Euro vlastně za rok. Já mám obrovskou radost z tohoto zápasu z jediného důvodu, protože jak to popsal krásně Karel, tak spousta hráčů se dostalo opravdu na oči vícero lidem a zjistili, že ať je to C-čko nebo D-čko, to je úplně jedno, jak to nazvem, spousta hráčů nejsou tak daleko kvalitostně od těch, co hrají za tu reprezentaci normálně nebo za to A-čko. Spousta z nich dostala tu šanci a podle mě využilo ji naprosto skvěle. Mám radost i z hlediska taktického, protože samozřejmě nemá vůbec cenu komentovat ofenzivní činnost nebo jako založení útoku, nějakou výstavbu postupného útoku a tak dále, protože nedokážu si představit, že by se to dalo udělat nějakým způsobem lépe, pokud si ty hráči viděli poprvé. Ale oceňuju kroky, které David Holoubek udělal, protože jednoznačně
je vidět, že snažil s tím zápasem udělat to, co mohl. Jednoznačně to můžeme vyčíst i z volby golmana a stoperský dvojice, což je hrozně důležitý, že ty hráči se mezi sebou znají a myslím si, že odehráli skvělý utkání. Reakce na změny v rozestavení Scottu a na důležitou funkci Robertsona, kdy přizpůsobil se tomu Malinsky, který v podstatě s ním hrál skoro 1-1 celý zápas, protože je to jediný hráč, který to kondičně měl vydržet. Kondičně a rychlostně, přesně tak. Takže opravdu je vidět, že ta snaha tam byla obrovská. Opravdu o tom přemýšlel, opravdu ten tým byl poskladaný hrozně zajímavě. Jsem hrozně rád za Peška, že se takovýmhle způsobem ukázal. Pro něj to bylo taky hrozně důležitý utkání, je to hrozně pracovitý a skvělý kluk. Jediný, v čem je opravdu vidět, nebo pokud půjdu trochu do taktického hlediska, a nechci, aby to vyznělo kriticky, protože je mi jasný, že za den odvést lepší výkon proti týmu, který je plný hvězd, Championship a Premier League, je docela těžký. Je vidět ten rozdíl ve středu pole, jak říkal Luděk Budinský, prostě není Darida a bohužel absence tady těch pohyblivých hráčů byla výsledkem i prvního gólu, jako ty 20 nebo 15 minutovky trošku horšího výkonu směrem do defenzívy, protože opravdu tlačit s takovou aktivitou, s jakou by to dělali Souček, Darida a tak dále na hráče ve středním pásmu jsme bohužel nemohli. Nicméně ten výkon prostě musíme jednoznačně ocenit. Jako člověk, který se nachází v týmu, který se buduje třeba 2-3 nebo i víc let, dokážu ocenit to, že během jednoho dne postavíš mančaft, který předvede takový výkon. Tady je Pro mě je taky důležitý to mužstvo, samozřejmě, aby tam byly složit tak, aby tam byli obránci, záložníci, útočníci, ale taky levá noha, pravá noha, výšková nějaká, aby u standardních situací neměli Skoti extrémní výškovou převahu, staří, mladí, nějak hierarchicky to postavit a strašně důležitý a velmi správný tah byl zvolit Romana Hubníka, udělat z něj kapitána, prostě mít tam někoho, kdo takovýhle zápasy hrál mockrát. Dokáže to prostě tam i řídit, má to lídrovství jako v krvi, tak opravdu musí zaťukat. Chvála pánu bohu, že zrovna teď má Roman Hubník období, kdy je zdravotně použitelný, což třeba taky v Plzni jeden čas nebyl a hrozně jim to chybilo. Takže ten Roman Hubník tam odehrál obrovskou roli a byl vlastně takový táta vlastně toho mančaftu a tím už i hrál jako na tom svém stadionu a to, tak to vlastně bylo to tam odzadu taková klidná síla. Z něho jsem měl strašně pozitivní dojem, jako na mě, opravdu takový jako uklidňující pro ty hráče. Chci jenom potrhnout to, co jsi zmínil, že byť možná papírově třeba se čekalo, že nastoupí v brance Nguyen nebo že bude Karafia, tak ta trojička vlastně, která je sehraná z Olomouce, to je plus, vlastně bonus navíc, jako za té kritické situace, nebo jaká byla. A co ještě chci zmínit, co nebylo určitě jednoduché, jak pro trenera, tak pro hráče, Scottové zkusili systém se třemi obránci, který normálně předtím nehráli, hráli normálně se čtyřma. To znamená, to je samozřejmě nějakým způsobem, nebo náš tým zaskočilo, nebo zaskočilo. Prostě museli rychle hledat nějaké řešení, takže i v tomhle se jim to podařilo, takže jako klobouk dolů, byť je to kliše, tak jako měl jsem z toho strašně takový pozitivní až takový jakoby romantický příběh, že toho týmu, jak jo, Popelky, nebo prostě jak je dali rychle, jak je na poslední chvíli a prostě odehráli to fakt pěkně. Tak už jsi zmínil tu stoperskou dvojici, tam ta její sourodost je opravdu strašně důležitá pro tým a třeba Václav Jílek by o tom jistě mohl mít semestrální přednášku o tom, jak to špatně funguje, když hraje každý zápas jiná stoperská dvojice. No a když tady máme tebe, Juri, tak se musíme taky podívat do druhé ligy, která se už rozjela ve 14 účastnících. Ty jsi videoanalytik Dukly, tak jak moc vlastně Duklu Praha poznamenal ten fakt, že nakonec nepostoupila do první ligy? Je tam ještě cítit nějaká pachuť stále? Já musím říct, že mám hroznou radost z hráčů v tomhletom ohledu, protože pro ně to bylo absolutně nejtěžší. V porovnání s námi, s realizačním týmem, anebo s vedením
byl to cíl, ke kterému dlouhodobě šli. Jejich výkony v posledních zápasech jednoznačně naznačovaly to, že mají aspoň, nebo zaslouží si to aspoň zkusit, neli ligu, ale aspoň baráž. To je jediné, co mě mrzí úplně nejvíc, že tu konfrontaci nezažili, že neměli šance si to ani prověřit, protože hráli jsme spoustu přátelských utkání s Příbrami, s Bohemians a tak dále a v ní bylo vidět, že tu kvalitu, nebo že dokážeme udržet náš herní systém a dokážeme s tím týmům i vyrovnat a většinou ve většině zápasů je přečit, minimálně v držení našich principů a tak dále. A mrzí mě akorát, že tu šanci nedostali, nicméně mám hroznou radost z toho, že tu situaci zvládli bravurně a pokud neberu prvotní reakce, která podle mě pochopitelná, nějaký naštvání, nebyly podle mě ani z toho jako smutný, ale spíš opravdu rozhorčený tím, že se to rozhodlo za ně, že tu šanci to ukázat nebo to vyzkoušet ani nedostali. Když to neberu, tak se k tomu postavili fantasticky. U nikoho jsem nezaznamenal nějaký pokles výkonnosti, nebo ani v podstatě ty řeči v kabině po prvním plácnu týdnu nebo po 10 dnech už ani neprobíhaly, opravdu si kluci soustředili na to, co je čeká. Chtějí postup z prvního místa, chtějí to ukázat. Pro nás, pro realizační tým, to bylo pochopitelně malinko jednodušší v tom smyslu, že my bereme jako náš dlouhodobý cíl progres konkrétních hráčů a i progres toho herního výkonu. V tom smyslu jsme vyhodnotili sezónu jako zcela úspěšnou, ať ten nedošla do té finální fáze a nebyli jsme to schopni ukázat širší veřejnosti, řeknu to tak. Nicméně teď už to na té kabině prostě nepoznáte, nemáte šanci. Před sezónou odešel do Ostravy Daniel Tetour, tak jak velká ztráta to pro vás je, třeba s přihlednutím k tomu, že teďka v přípravě, pokud se nepletu, tak dal hat-trick. Za Baník. Krom Tetyho musím zmínit Lukáše Holíka, takže to byl ten čel do Opavy. Ano, přesně tak, to je samozřejmě taký klíčový hráč. Když přelídnu nějaké věci spojené se s herním modelem a s taktikou obecně, tak pochopitelně nám odešli dva nejzkušenější hráči, kteří měli dohromady, teďka nevím kolik ligových startů, ale víc než veškerý zbytek toho mančaftu, pokud neberu Radiče, golmana. Samozřejmě ta zkušenost nebo absence ty zkušenosti se projevila hned ve druhém kole, když jsme hrali doma 0-0 s Prostějovem. Byl to hrozně podobný zápas tomu loňskému, kdy jsme právě díky výkonu Tetoura byli schopni vyhrát 1-0. Samozřejmě se to projeví i na jakých herních součinnostech, ve smyslu, že je daleko jednodušší a rychlejší růst a progres vedle zkušeného hráče, který ti v tom pomůže, než stejně mladých kluků. Nicméně já to neberu vůbec jako problém, protože jednak na tu situaci jsme se dlouho připravovali. Nikdo z realizačního týmu ani z vedení Dukly nečekal, že pokud zůstaneme ve druhé lize, tak budou ty hráči pokračovat, jelikož opravdu je to pro ně až moc nízká úroveň, jak museli jít vejš. A připravovali jsme tam náhrady, vyzkoušeli jsme ve druhé lize v různých zápasech a myslím si, že neberu to prostě jako problém, ale jako šanci pro mladé kluky, který si to jednoznačně zaslouží. Ne, že to dostali zadarmo, ale opravdu ten rok pracovali tak, že ty místa vybojovali. Jediná náhrada, když se budeme bavit o pozici útočníka, přišla s podpisem Lukáše Buchvaltka. Z Vítkovic, přesně tak. To je jeden z těch právě z těch příkladů, o kterých jsme se bavili předtím směrem třeba k Peškovi a k Provodovi. Opravdu hrozně talentovaný hráč, který mu bohužel víc vyhovuje první liga než ta druhá. Víc vyhovuje úplně jiný herní model než ten, který zažil ve Vítkovicích a který zažil v Třinci, myslím. No, v Třinci, přesně tak. On jednoznačně potřebuje jiný prostředí a věřím tomu, že to našemu pomůže se opravdu ukázat. Myslím si, že když vidím jeho talent a když vidím jeho technický schopnosti, takže je schopný Lukáše Holíka nejenom nahradit, ale že může být i daleko lepší do našeho herního modelu minimálně. Ty
Když se podíváme do tabulky po těch dvou odehraných kolech, tak plný počet bodů má, tuším, Žižkov, Hradec a Líšeň. Kdo bude, Karle, podle tebe hlavním aspirantem na postup? No, jako z těch předsezónních, i včetně těch předsezónních prohlášení, což neříkám, že to je to určující, ale tak myslím si, že ty dva kluby, které si zmínil, plus Dukla, to znamená Žižkov, Hradec, Dukla, teď mě tam Jihlava prošla velkou obměnou kádru, že jo? Přesně tak. Tam si myslím, že ani nejsou ty ambice. Ambice teďka v téhle chvíli z hlediska financí a tak dále jít nahoru. Takže mám pocit, že nevím, jestli jsem na někoho nezapomněl, ale prostě musíme brát vždycky i v potaz to, jestli ten klub je nějakým způsobem připravený na cestu nahoru i tím zázemím, i prostě vším, i financemi, tak z toho pohledu mi to vychází na Duklu, Hradec a Viktorku. Žižkov hodně posílil a myslím si, že tam je opravdu cítit taková ta tendence jako nahoru jít tam, pokud by si, a musí si vyřešit samozřejmě to zázemí, jak se zmínil. A tam je vidět, že sáze i na ty starší hráči a tak dále, to znamená, že je to cílený prostě na výkon, na výsledek. Jednoznačně, já myslím, že Viktorka bude největší aspirant v tuhle chvíli, protože k tomu přistoupil opravdu tak, jak říkal Luděk, cíl je jednoznačný postup, není to tak, jak to probíhalo v předchozích letech, opravdu nemíří už na rozvoj hráčů, na použití hráčů třeba ze Slávy, jak to bylo předtím, ale opravdu na to, aby poskládali mužstvo, který bude schopný postoupit. Nemyslím si, že to budou mít jednoduchý, protože druhá liga může být jakkoliv podceňovaná, ale je to úplně jiná soutěž než liga první. Tam opravdu máš šanci prodat anebo ztratit body skoro s každým týmem, protože jsou v každý něčím specifičtí a celkově ta soutěž je hodně o soubojovosti, zkušenostech a o řešení situaci třeba v pokutovém území, protože tam opravdu se potýkáš se spoustou ligových hráčů, kteří mají obrovské zkušenosti a můžou vypadat i líp než ligoví obránci třeba díky tomu, že to tempo je prostě nižší a ono jim to hrozně vyhovuje, dokážou si v tom daleko líp žít a daleko líp pracovat. Myslíš, Luďku, že výkony týmu ve druhé lize nějak ovlivní fakt, že postupuje jenom jeden celek? No tak řekněme, třeba se to může odrazit v tom momentu, že bude zimní pauza, tak bude důležitý, jestli bude prostě jeden tým odskočený nebo ne. Pokud by byl odskočený jenom jeden tým a ty ostatní měli velkou ztrátu, tak to třeba můžou prostě rozprodat a nehnat se do dalších jako dostihů, jako by to bylo v systému klasickém, kdyby tam pořád ještě jedno místo postupový bylo. No. Tam jde i o to hlavně, nebo důležitý faktor je, že je nižší počet zápasů, takže každá ztráta a vlastně třeba pro Duklu hodně nepříjemná, že jo, ta domácí s Prostějovem, tak každá ztráta tam bude velmi, nebo ne velmi, ale prostě citelná, nebo bude znát. Tak. Mě stalo 2 kilo, to si pomáhá. Nicméně já chci zmínit i to, že my jako jak realizační tým, tak hráči, neříkám, že nechceme vyhrávat, jednoznačně to je hlavní cíl, prostě postup je pro nás jasnou prioritou, po který chceme jít, ale rozhodně nehrozí nějaký výprodej hráčů v zimě nebo neposílení třeba kádru v případě, že ještě někdo odejde z jednoho prostého důvodu, protože pro nás je daleko důležitější ten samotný postup a ten samotný progres, proces, jo, ten samotný proces. Jako klub chceme jednoznačně hráče vychovávat a po tyhle ty řekneme výsledkově nebo sportovně neúspěšný sezóně, kdy se nepostoupilo, tak si myslím, že většinu cílů, co se týče progresu hráčů, jsme jednoznačně splnili. Máme obrovský zájem o naprosto většinu kádru, to můžu říct zcela otevřeně, že i když neberu hráče typu Tetoura a Hulíka, což jsou už jako zkušený fotbalisti, tak podařilo se nám oživit nebo nastartovat kariéru spousty mladých kluků, pokud se jedná o Dominika Preislera, kterýho po skončení minulé sezóny nechtěli ani zadarmo v Jihlavě. Martin Chlumecký, úplně ta podobná situace. A teďka opravdu je tam zájem větších klubů, i třeba ne z naší soutěži, což mě na tom láká úplně nejvíc, protože my jako Dukla jsme se dostali do fáze, že u nás je daleko větší zájem v zahraničí než v České republice. My máme měsíčně
průměru 3-4 stáže nějakých trenérů z Ruska, z Holandska, teďka to byly dva trenéři ze švédské první ligy, kteří se opravdu zajímají o ten herní model a o tom, jak, jak ty hráči dokážeme dovíct do takové fáze. To samé se týče zájmu o, zájmu o ty hráče, opravdu nás kontaktují spíš kluby třeba maďarské ligy, Skandinávie a tady ty než, než český, což je pro mě prosto jako nej, největší ukázka toho, že ta, ta práce se opravdu vyplatí. Když se podívám. Produkujete hráče vhodné pro jiné pro ligové soutěže. No. Přesně tak. A nicméně, myslím si, že i ty ostatní hráči, kdyby přestoupil teďka v tu chvíli do první české ligy, tak se tam jednoznačně prosadí. Protože já možná budu mluvit trošku, možná mi nebudete věřit, ale vzhledem k tomu, že opravdu mám nasledovaný úplně všechny zápasy první a druhé ligy, za celou sezónu jsem viděl úplně každý, každý utkání, můžu to říct zcela. To vypadá to jinak celkem normálně. No to ale, když ono zmíním, to pak semele. Já to znám. Když zmíním i nějakou účast na zápasech třetí české ligy, nebo i toho, že jsem musel sledovat díky tomu, že naše Bčko Rajčofl je naprosto většinou utkání naší skupiny, tak jednoznačně to člověka poznamená, to musím říct. Já jsem si pak musel dělat poznáky, protože jinak jsem se přichytil v pondělí, když jsem viděl třeba 4-5 zápasů z víkendu, tak já strašně jsem si málo kdy uvědomil, co bylo vlastně v sobotu v těch 5 hodin, no, takže já jsem si musel opravdu dát nějaké poznámky. On je taky rozdíl si na ten zápas koukat jako fanoušek a koukat se na něj nějak jako analyzovat, musíš, prostě koncentrovat se. A takže jak když se vrátím k tomu tématu, tak jsem chtěl říct, že opravdu lepší defenzivní šestku než Daniel Kozma teďka v první české lize v podstatě skoro slyšel, že jde hodně, že šel hodně nahoru kvalitativně. Opravdu v porovnání s tím výkonem, když byl ještě když dál v podstatě pravýho stopera ve Varnsdorfu, tak teď je to pro mě jako jedno, mělo by to být jedno nejzřavějších zboží do české ligy, protože hledá, každý tým hledá typologicky podobného hráče, opravdu soubojového a přitom dobrýho na míči. Myslím si, že ten jeho krok do první ligy nebude dlouho trvat, to je otázka. Opravdu. On přišel jako obránce, ale že jo? Ano, ano. Vlastně byl potom posunut, že? Na tu šestku. Jasně, no. Jasně. Ono to bylo z, jednak z hlediska taktického, protože viděli jsme, že ve hře nám opravdu chybí defenzivnější šestka, takže jsme rozhodli udělat defenzivní šestku z Kozmiče. Nicméně ten hráč má v podstatě všechno potřebné pro opravdu vyšší soutěže. Já věřím tomu, že i pro třeba top fotbal, možná nebudeme brát úplně jako top týmy nebo Premier League, ale třeba ve druhé Bundeslize nebo možná i v těch slabších týmech třeba první Bundeslize se prosadit může jednak díky charakteru, absolutní pracovitosti a čistému vnímání hry a jednak kvůli těm vlastnostem, který v něm český fotbal jednoznačně vychoval. Soubojovost, ale i porozumění hře do defenzívy, ale i do ofenzívy. A pokud zavoláte v nejbližších 48 hodinách, můžete dostat slevu. teď jsme dostali ten jako potlak. Úplně poslední věc, Juri, když se podíváš na soupeře z druhé ligy, tak o kom bys řekl, že nejlépe posílil a je nějaký hráč z druhé ligy, kterého se opravdu vyplatí sledovat? A pokud nebudu zmiňovat zase Ruku, což by bylo už jako trošku podezřelý, tak jednoznačně za mě nejlíp posílil Hradec a já musím říct, že Žižkov vytipoval hodně zajímavých hráčů, ať když neberu ty zkušenější, ale i třeba Levide Skopce třeba ze Sokolova, což je opravdu hrozně zajímavá šestka pro minimálně pro druhou ligu, ale věřím, že i pro první. Vytipovali opravdu, poskládali se opravdu dobrý manšaft, ale věřím tomu, že Hradec posílil ještě líp. Opravdu ty místa, které jim jednoznačně tlačili, tak zkusili vyřešit. Jediný problém, který může nastát, je absence Martince, stopera. Ten byl pro ně hrozně, hrozně důležitým hráčem. No ty, když prodají Vlkanovu ještě, tak se Zatím ještě ne, ale jako, to je první hráč, který jsem chtěl zmínit ve smyslu, že se ho vyplatí jednoznačně sledovat. Pro první českou ligu, když nebudu zmiňovat Duklu, tak bych jednoznačně z Kopce, jednoznačně věřím tomu, že Trávníček, to back s Chrudimi je schopný hrát vejš, to taky Radečák a opravdu zajímavý.
zajímavý fotbalista Vlkanova. No, opravdu pro mě je největší překvapení, že je stále ve druhé lize. Já tomu opravdu nerozumím. Jako co vím, tak ta suma není nějak závratná, co, co bych chtěl Hradec. Teď se mluví o nějakých 3 milionech korun, myslím, spolu do baníku. Hradec, co vím, tak chtěl, nevím, jestli 4-5, něco takového, nebo spíš 5 než 4, ale je vidět i z pohledu toho hráče, že on už by měl samozřejmě udělat ten krok nahoru, že jo, aby jemu, aby to osobně prospělo. Má nějakých 26 nebo kolik. Přesně tak. Nevím přesně ten. Je to v kontextu těch peněz, co dávají za, jako za hráče z Spartaslávy. No. Tak to vypadá divně, ale on je asi spíš hráč pro Baník a tak dále. Možná no, tak trošku ten druhý sled a tam... Tam už prostě na každý milion jako hledí, na rozdíl od jiných adres. Ale z pohledu toho, že to je univerzální hráč, že jo, který je schopný hrát napravo pod jako ofenzivní záložník, prostě tak si myslím, že je to opravdu zajímavý typ a jako taky mě překvapuje, že ještě se nikam, nebo že se ještě nikde neobjevil v prvoligovém klubu. Tak jo, tak z dnešního Fotbal Focus podcastu je to všechno. Jurej, Luďku a Karle, moc krát díky za vaše podrobné analýzy, komentáře a postřehy. Díky za pozvání. Přesně tak, děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání. A díky taky vám, že nás posloucháte. Nezapomeňte, že jsme na webech fotbalfocus.cz, čtsport.cz a všechny díly Fotbal Focusu najdete ve všech podcastových aplikacích, ale třeba taky na YouTube. Tak se mějte hezky.